Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, Anep. I když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát o vyslovování nedůvěry vládě v poslanecké sněmovně. O prezidentských volbách a prezidentské kampani, jak jinak samozřejmě, o novele zákona o elektronických komunikacích a v politické hyperkorektnosti 55 let stará politická nekorektnost. Tak jdeme na to. V rubrice Aktuality z politiky začnu vyslovováním nedůvěry vládě v poslanecké sněmovně. Dnes se do toho pustím, tak vám tady ukážu takový vtípek, který mi přišel, protože mě to pobavilo, kdyby se v České republice za krádeže sekaly ruce, pak by v parlamentu místo hlasovacích tlačítek byly pedály. To mě docela jako rozesmálo. Můžu vás ubezpečit tedy, že já bych tedy hlasoval rukama, já jsem nikdy nic neukrad, ale musím říct, že mě to jako pak pobavilo, tak jsem chtěl trochu začít z vesela, protože i ta prezidentská kampaně je taková vyostřená, tak tak proč být permanentně vážný? Tak, a teď zpátky k té nedůvěře vlády. Běžela dva dny, zažili jste to, nebo viděli jste to v médiích, pár bodů. Ten první den, skoro téměř celý, tam hovořili ministři této vlády, nic proti tomu, jenom mě tam na tom vadí to, že vlastně. Příznivci pěti koalice této vlády poté kritizují, že ta schůze je hrozně dlouhá, že se natahuje, ale celý první den vlastně mluvili ministři s přednostním právem. Statisticky pro vás rozprava byla otevřená. to znamená, kdy se do ní mohli dostat obyčejní poslanci, mohli reagovat, přilásit se s faktickými, mluvit a podobně, byla otevřena v 19 hodin ten první den. Ta schůze začala v 10, to znamená po 9 hodinách. To jenom tak, aby bylo jasno. Co tam, jak zaznělo, to jste asi slyšeli z médií, tam nemá smysl se tím probírat. Co bych jako podtrhl, co bylo zajímavé, je, že já jsem celý ten týden předtím byl pod tlakem i v médiích, že Babiš využije té schůze k prezidentské kampani. Já jsem řekl, začněte to říkat, až to nastane, ne, co by bylo kdyby. E, nakonec Andrej Babiš právě i z těle důvodů se omluvil, takže tam nebyl, takže zase začala kritika, že tam není a že nechodí do práce. Jinými slovy, třeba z tohoto úhlu pohledu, tohle opravdu nemá pozitivní vyústění. Když by tam byl, byla by to kampaň, když tam nebyl, nechodí do práce. E, já jsem, nevím, jako jakým způsobem se z tohohle, z toho kulatého čtverce dostat. Co mě ale mrzí, to musím Fredovi říct, že potom nepřišel na to samotné hlasování, které bylo po půlnoci ten druhý den, vlastně by to bylo mezi druhým a třetím dnem. To, to mě mrzí a tam ta kritika potom samozřejmě ti nahrál těm kritikům, že ho kritizovali, že nebyl ani na tom samotném hlasování. Tak, vláda nedůvěru nezískala, pro bylo 82, opozičním dvěma klubům chybilo 11 poslanců. To mě teda taky mrzí, skoro bych řekl štvé, že 11 poslanců nebylo v poslanecké sněmovně, když probíráme tento základní bod. 81, padlo, 81. Tak, teďka, než se dostanu k prezidentské kampani. Včera byla první debata na české televizi, teďka se často přetřásá to, jestli jsme loajální vůči NATO a jestli bychom dodrželi článek pět, když by byl někdo napaden. Využiju této příležitosti a odpovím trošičku obšírněji, než to, jak jsem reagoval na Twitteru. Za prvé, kdybych byl já v takové televizní debatě, tak obecně já odmítám hypotetické otázky. Jo? Co by se stalo, kdyby? Jo? Napříč. dvojnásobně bych to odmítl v momentě, kdy ta hypotetická otázka v zásadě vede ke globálnímu konfliktu. To už vůbec bych nad tím nespe, nespekuloval, protože mi to přijde zbytečné. Ten třetí krok potom je, že v případě, že ten redaktor i přesto všechno trvá na této hypotetické otázce, tak samozřejmě ta jediná správná reakce je, že my máme závazky vyplývající z našeho členství v NATO a my je musíme splnit. Stejně tak, jako kdyby my jsme byli napadeni, tak je předpoklad, že všechny ostatní země se za nás postaví, tak to samé musí platit, když je napadená nějaká jiná země. To jako by ten princip jeden za všechny, všichni za jednoho. Prostě společná obrana znamená také společné závazky. To zcela nepochybně, já říkám to tady na rovinu, napsal jsem to i a takhle za mě měla znít ta odpověď. Pokud je o prezidentskou kampaň, já jsem to rozdělil do několika částí. První, prezidentská kampaň a dezinformace. Zaznamenal jsem dvě dezinformace, jedna, která vlastně směřovala proti Andrej Babišovi a jedna, která směřovala proti Petrovi Pavlovi. Já, rukou nerozdílnou a, a ve snaze v tomhle ctom být objektivní, tak jsem skritizoval obě dvě, e, oba dva šíření, nebo šíření obou dvou těch dezinformací, abych to řekl úplně přesně. Ta první, e, to byl, že existuje nějaký, e, nějaká SMS, která se vydávala za to, že to psal generál Petr Pavel, tady to vidíte, dobrý den, tady generál Pavel, touto zprávou bych vám chtěl poděkovat za hlas ve volební kampani na prezidenta. Poprosím vás, abyste se dostavili do nejbližší pobočky armády České republiky, kde budete vybaveni potřebnou, počkejte, potřebnou zbrojí pro mobilizaci na Ukrajinu. No, a teď jakože tohle je SMS, která chodí lidem. To znamená, tohle to je v zásadě by někdo se vydával jakože za Petra Pavla, ale vlastně to byl útok na Andreje Babiše, že to jakoby vypadalo, že to píše někdo jako nebo šíří to někdo z okolí e, Babiše, straší tím ty lidi, že se musí připravit na mobilizaci. Tak Tohle to sdíleli zejména příznivci Petra Pavla. A tady, jak vidíte, mám tady pro vás print i samotný Petr Pavel. Nakonec se zjistilo po dotazech na operátory, že ta SMS vůbec neexistuje. To znamená, někdo si vymyslel ten text, že to údajně někomu chodí, ale ono to nikomu nechodí. To znamená, že tohle je typický, typická fake news, dezinformace, kterou šířili ve snaze jakoby vyprovokovat v lidech, podívejte se, co způsobila kampaň Andreje Babiše, chodí nám i tyto SMSky. Tak žádné takové SMSky se ukazuje, že nebyly. Já jsem to velmi razantně skritizoval. Samozřejmě, bohužel, někteří příznici Petra Pavla to i přesto hájí. Ne, jakoby nevím proč. Ale stejně tak v rámci systému padní, komu padně jsem skritizoval i to, že se na sociálních sítích šířilo video Petra Pavla, kde údajně říká, že je potřeba poslat na Ukrajinu vojáky. Tam bylo přece jasně vidět, že tam byl střih. A tam byl skutečně střih s dvou odpovědí Petra Pavla, kde on říká, že kdyby se na Ukrajinu poslali vojáci, bylo by to zatažení na to do toho konfliktu a hrozba globálního sporu třetí světové války. A tam to někdo prostě střihl do jedné věty. Takže další fake news. Jak k tomu prvnímu, tak k tomu druhému jsem se na sociálních sítích vyjádřil velmi rezolutně. Opravdu padni, komu padni. Prostě dezinformace za mě do kampaně nepatří. Prostě nepatří a je mi jedno, z jaké strany se dělají. Takže to byly dva příklady. Tady vidíte ještě zpátky odkaz na článek, který právě zkoumali si ty podvodné SMSky imitující. Petra Pavla, jestli existovaly. Teďka prezidentská kampaň a dva světy. Samozřejmě, z logiky věci, přímá, přímá volba rozděluje ten národ vedví. dví, prostě to s tím, s tím souvisí. Já budu rád, když se ty příkopy potom budou postupně zakopávat po volbách, já k tomu rád přispěju. Nicméně oba dva, oba dva kandidáty volilo téměř 2 miliony lidí. No, a teďka mě tam vadí, a vy to víte, mě to vadí celý rok, bez ohledu na to, že teďka běží ta prezidentská kampaň. Mě vadí to nálepkování, že jedni jsou ty lepšovoleči a druhý jsou ty dezoláti, když to takhle zjednoduším. Jedni, jedni volí demokratického, druhý volí logicky, teda v tom případě nedemokratického kandidáta. No, a když se podíváte, jak to potom se promítá do ulic, tak zatímco příznivci Babiše. Neblokují, nepískají, neznemožňují setkání Petra Pavla, tak příznivci Petra Pavla naopak tohleto ve vztahu k Babišovi dělají. Takže vlastně je to takový svět na ruby. Takzvaní dezoláti se na ulici chovají slušně, ty lepše voliči provokují. To, že na sociálních sítích se v obě dvě ty skupiny často chovají vulgárně, to je pravda. A mě to vadí a mě to vadí všemi směry. Zase, to je stejný jak s těmi dezinformacemi. Všemi směry. Tady příklad toho, jakým způsobem ty odpůrci se chovali. Babišovi odpůrci zatarasili cestu v Jablonci nad Nisou, takže on se ke svým příznivcům vůbec nedostal. Nevím, já nevím, nerozumím tomu, proč to by oni dělají. Za mě je to medvědí služba, tohleto. Jo? můžou vyjádřit ten svůj nesouhlas nějakým jiným způsobem. Já jsem vždycky pro ty pozitivní motivy. Vyjádřím nesouhlas s někým jiným tím, že půjdu podpořit toho, koho chci volit. Takže tam bude prostě plné náměstí a tím já implicitně nesouhlasím s tím dotyčným. Ne, že ho tam budu blokovat. Druhý příklad, předseda ODS Děčín dokonce proaktivně vyzýval, aby v Děčíně narušovali pískáním... pískáním ten meeting Andreje Babiše. Za mě zbytečné a jak říkám, já bych to odsoudil, i kdyby to bylo opačně. To je ta podstata té věci. Jo, že to neřeším selektivně, je mi to jedno. Prostě za mě tím to začíná a pak se to může přeměnit v konflikty na té ulici a to přece nikdo nechceme. Aspoň doufám. Další poznámka. Kulka v dopise a vůbec nějaká agrese, tady byl i nějaký dopis vůči Danuši Nerudové. To jsou všechno věci, které prostě do té kampaně a obecně do politiky nepatří úplně stejně jako ty dezinformace. Takže stejně tak, jako já odsuzuju agresivní dopis, který někdo napsal Danuši Nerudové, že jí přistane baseballová pálka na zubech nebo něco takového a já s tím zásadně nesouhlasím. A napsal jsem to i na sociální sítě, ne? že to tady říkám jenom ve svém pořadu. Se tak nesouhlasím s tím, že někdo pošle dopis s kůlkou Monice Babišové. No nicméně, teď když se podíváme, jakým způsobem to komentují někteří lidé na sociálních sítích, tak jak jsem řekl, já jsem odsudil jedno i druhé. Rozumím tomu, že takové, takový ty příznivci, ty obyčejní příznivci, že spochybňují jedno i to druhé a furt jsou v těch zákopech. Čemu ale nerozumím, že lidi, kteří jsou v tom veřejném prostoru, k tomu ještě přispívají. Tady jsem si vybral pár, pár příspěvků k reakci na tu kulku v dopisu. V dopise Miroslava Němcová, Babišová kampaň se neštítí ničeho, přivedla zemi do varu, vystrašil, vystrašila tedy i ty nezranitelnější od dětí po seniory, nezná hranice slušnosti, morálky, lže i dnes. Víme, jakým nadávkám a vyhruškám čili ti, kdo proti AB vystupují. Vím o tom své, prosím, nedejte se jim zmanipulovat. Jakoby, že spochybňuje, že ten dopis asi existuje. Pavel Šafr, vždyť to standardní součást jeho marketingové technologie. Jak vidíte, Jiří Lobkovic to přímo bere, jako že to jsou falešné zprávy, dezinformace, šíření konspiračních lží je způsob, jak AB vytvořil další chaos, nejistotu, politický nepořádek osočováním a podkopáváním probíhajících prezidentských voleb. Takže vidíte, vlastně i jakoby veřejně známé osoby, současní, bývalí politici, novináři to spochybňují. Za přilevají přilévají olej do ohně. Za takový vrchol já považuji tady Vyjádření Michala Dlouhého. Jediný, co, co je špatně na tom, že Monika dostala kulku v obálce, je to, že ji nedostala mezi oči rovnou z hlavně. To je přes, veškerou, přes veškeré hranice jakoby, naznačovat, že by se měli střílet. To by se nemělo naznačovat u politiků. No, a, a to jsou ti, co mají tu zodpovědnost. Dvojnásobné u jejich rodinných jako příslušníků. Přijde mi to úplně neuvěřitelný. A tady u toho zase feruje, musím říct, že jsem rád, že všichni, nebo většina, drtivá většina, i lidí, kteří nevolili Andreje Babiše, tak pod touhle tou hrůzou, tak to odsoudili. To tady musím férově říct. Když já jsem udělal ten print screen, tak to mělo jenom jeden like. Jeden like, jinak samé komentáře. Michal Dlouhý se ale nedal a potom ještě na to reagoval. Vy jste strašný cíťové. Člověk napíše, že je mu líto, že Monika žije a vy z toho můžete pokakinkovat. By the way, jestli někdy vůbec nějaká kůlka existovala, to je to zpochybňování, tak si ji Andrej Babiš poslal sám. Jo, přesně, díky téhle vaší připosranosti, takhle to tam je, je ten estebácký vrah na koni. Vidíte, vrah tohle. Tohle to, to je, nevím, to jsou vždycky ty chvíle, kdy člověk přemýšlí, jestli má být přímá volba. Já jsem podporoval vždycky přímou volbu, nebudu to kvůli tomu měnit, protože tam by se zase ukázaly jiná negativa u té nepřímé volby. Byť jsem poslanec, já bych rozhodoval o tom prezidentovi, ale já jsem rád, že to mají v ruce lidé. Tohle to všechno je přes čáru, nesouhlasím s tím. Ať by to bylo jakýmkoliv směrem. Poslední citace v této věci, bohužel tím končím negativně, co se dá dělat. Martin Straka, můj oblíbenec. Volit jen do 75, míně do 75 let. Vyřešeno šmitec, můžeme dál. Takže tady už se i naznačuje, kdo může a nemůže volit. Těm, kterým je víc než 75 let, by volit eh, neměli. I tady musím říct, že i od příznivců eh, Petra Pavla, on tam dostával bídu celkem, eh, že, že tohle to opravdu není cesta, to je základ fašismu, že začnou rozdělovat. Tihle ti volit mohou, tihle ti volit nemohou. Tímhle s tímto zakopávání příkopu opravdu začít nemůže. Takže já radši přejdu k ochraně spotřebitele, kde budu mít pro vás pár užitečných informací. A v rubrice Ochrana spotřebitele se budu věnovat dvěma tematům. Novela zákona o elektronických komunikacích. A vysvětlení té změny, která byla součástí změny zákona o ochraně spotřebitele kolem záruční doby a reklamací. Tak, začnu tou změnou zákona o elektronických komunikacích. Ta má v zásadě řešit ten 200 dneska 200 korunový příspěvek, který je to, je to zvýhodnění pro osoby se zvláštními sociálními potřebami nebo pro lidi s s, se zdravotním postižením e, a vlastně se má upřesňovat, když to zjednoduším, e, vlastně dvě věci. Za prvé, kdo má na ní právo, na ten příspěvek, těch dvě, dneska je to 200 korun, e, a e, jakým způsobem to bude dokládat. Dneska je to nastavené tak, že má na ní právo každý, kdo dosáhl aspoň 2,15 násobku životního minima, ale dokládá se to, čestným prohlášením. Což je takové nepraktické, zbytečná byrokracie a nedá se to moc jakoby dokázat. Jo, je to takové, jak jsem řekl, nepraktické. Nově by to mělo být spojeno s příspěvkem na živobytí a odpadlo by to čestné prohlášení. Zároveň ale příspěvek na živobytí znamená, že ten okruh osob, které dostávají těch 200 korun nebo můžou si o to požádat, tak je menší. Zjednodušeně řečeno, je to násobek jednonásobek životního minima. To znamená, ten okruh lidí, kteří mohou mít ten 200 korunový příspěvek na mobilní služby, zjednodušeně řečeno, se snižuje, zúžuje, ale zároveň už, už to se nebude řešit čestným prohlášením. Já jsem zpravodaj tohohle toho tisku a já jsem k němu i podal Dohodě s MPO, s Ministerstvem průmyslu a obchodu, načetl čtyři pozměňovací návrhy, které jsme teďka v rámci druhého čtení probírali na hospodářském výboru, proto tady o tom hovořím. Z těch čtyřech tři doporučil hospodářský výbor, doporučil, u toho jednoho s tím nesouhlasil, já ho i přesto předložím. Tak ten jeden je ryze technický, který něco upřesňuje, o tom se moc bavit nedává smysl. Ten druhý se týká rozšíření vlastně věcí a informací, které mají být ve vyúčtování od mobilního operátora, že tam mají být nějaké další informace, třeba týkající se konce toho vztahu, co všechno je v těch placených službách a podobně. Třetí pozměňovací návrh ve spolupráci s ministerstvem MPO, ale i ministerstvem vnitra, se týká boji proti zlomyslnému volání na tísňové linky. S tím se trošičku roztrh pytel, že se zneužívají tísňové linky. Tak tady je nějaká cesta, včetně zablokování SIM karty, jak se proti tomu postavit. Poslední pozměňovací návrh je. Roz, nebo zvýšení té částky z 200 na 300 korun. Proto jsem řekl, že v této chvíli 200. To je mimochodem jediný návrh, který neprošel tím hospodářským výborem. Jsem zvědav, jak se k tomu posla, postaví poslanecká sněmovna. Já mám k tomu dva vlastně důvody. Za prvé, my tedy zužujeme to množství lidí, kteří mají nárok na tenhle ten příspěvek na, na ty mobilní služby, a na straně jedné, takže to, že by se zvýšilo to z 200 na 300 korun, tak neovlivní v té chvíli státní rozpočet. Protože kdybychom my to nezměnili a nezúžili to, tak má právo na těch 200 korun větší množství lidí. A ten druhý, ten je pro mě ještě důležitější. Těch 200 korun už je tady nějakých 15 let, možná déle, prostě od té doby, co ten příspěvek, co ta vlastně dotace existuje. A myslím si, že za 15 let se ty ceny a všechno vyvíjí, náklady se vyvíjí, to znamená, z těch 200 na 300 korun si myslím, že je oprávněné. Uvidíme, jak to dopadne. Budeme mít před sebou druhé čtení v poslanecké sněmovně. Tam ještě připravím jeden, nebo připravuji ještě jeden pozměňovací návrh, a ten se týká toho, že by pod ČTU což je Český telekomunikační úřad, že by tam měly spadat vlastně všechny ty věci a služby, které vy vidíte na faktuře. Dneska se totiž stává, že když jsou tam služby třetích stran, třeba když si kupujete sms na -ku do dopravy nebo parkování a podobně, tak něco řeší ČTU a když jste s ním je spokojen, tak něco musíte řešit buď přes pseud, obrátit se na soud, nebo přes čojku, prostě je v tom zmatek tak tady je snaha, já jsem rád, že konečně jsem byl vyslyšen, že by vlastně všechny ty služby, které my řešíme s operátory, takže by to řešilo ČTU. Takže tenhle ten pozměňovací návrh ještě načtu přímo v tom, na tom druhém čtení. Po tom druhém čtení se to vrací zpátky do hospodářského výboru. Tam to projednáme ještě jednou, protože to je výbor garanční, pak den třetí čtení a pak vám tady řeknu výsledek. Tak, druhá věc se týká změny Změny zákona o ochraně spotřebitele, jak jsem vám tady minule popisoval, která platí od 6. ledna. A vy jste se mě ptali na tu záruční dobu, reklamace a to, tu změnu toho, toho důkazního břemene. Jak jsem vám řekl, že dřív to bylo půl roku, teď je to rok. Tak, já to teda vysvětlím. Záruční doba je dva roky. A do posudce ale předpokládalo, že když se vám něco stalo v tom prvním půlroce, takže vlastně ta vada byla už při tom nákupu. To je to důkazní břemeno a říká se tomu institut vyvratitelné jako domněnky. To znamená, že je na tom prodejci dokázat, že se tak nestalo. A já vám vlastně dneska tady chci říct, že se to prodloužilo z půl roku na rok, tahle ta vyvratitelná dojemka, domněnka. To znamená, že když se něco stane v prvním roce, tak se předpokládá, že už ta chyba, ta nefunkčnost tam byla při tom prodeji. No a vlastně tohle všechno vychází ze směrnice Evropské unie, která jednotlivým zemím nabídla možnost to buď prodloužit na rok nebo na dva. Takže jsou dokonce země, kde vlastně tahle ta absolutní ochrana spotřebitele, to má, že to všechno spadá na toho prodejce, takže jsou země, kde dokonce to je celé ty dva roky. To znamená po celou dobu, tu záruční dobu, po celou dobu, kdy to můžete tím způsobem reklamovat, těch 24 měsíců, tak je tam ta vyvratitelná dojemka, domněnka, že se to stalo už při prodeji. U nás, my jsme to vlastně prodloužili na ten rok, většina zemí tak učinila na, ten jeden rok a pak jsou tady některé, některé země, které jsou, abych tak řekl, mají vyšší míru ochrany spotřebitele, kde to skutečně je dva, dva roky, jako je, například, jako je například Belgie nebo Francie. Uvidíme, jak to dopadne na Slovensku nebo v Polsku. Tolik tedy na vysvětlenou. Znamená, dříve to bylo půl roku, teď je to rok, ale jsou země, kde vlastně tohle to otočení toho důkazního břemene je po celé ty dva roky. To otočení důkazního břemene pro vysvětlení je, že zase ten druhý rok už je to na tom spotřebiteli, aby dokázal, že to nespůsobil sám, jo, tu nefunkčnost. Tak a my jdeme na politickou korektnost. A jsme u mé oblíbené rubriky politická hyperkorektnost. Dnes dvě věci, obě dvě neuvěřitelné. Jedna záležitost je 55 let stará, kde dva herci, kteří hráli Romea a Julie ve stejnomeném filmu z roku 68, žalují filmovou společnost Paramount. Představte si, důvodem je intimní scéna ze snímku, v níž se objevili nazí. No, chtějí 500 milionů dolarů, což je asi 11, přes 11 miliard Koruna. Teď se v tom článku, tady zase pod tím videem, najdete odkaz, že se to týká nějaké scény v závěru filmu, kdy byli v ložnici. Na začátku původně měli mít oblečení tělové barvy, v závěru natáčení údajně režisér herce požádal, aby na sobě měli jenom tělový make-up, jinak to nebude fungovat, a tak dále. Lehce se tam objevily hereštiny ňadra. Tomu herci bylo 15, tady 16, nebo obráceně. Tak, oni to zahráli, protože mu věřili tomu režisérovi. No, přečtěte si celý ten článek, ten celý vtip je o tom, rozumím tomu, že s tím třeba byli nějakým způsobem nespokojeni, nebo že se nedodržela smlouva, neznáme detaily. Nicméně žalovat a řešit to 55 let poté. Mně nepřijde už ani směšný, ani trefný, ani nějaký, to je prostě jenom jako neuvěřitelný. Jo. Pokud já vím, tak třeba i proml, promlčitelnost u vraždy ve Spojených státech, tuším je 20 let, mě nechytíte za slovo, možná 30, ale určitě ne, 55. Tady u tohohle mně to přijde jenom to, že vlastně je to medvědí zase, medvědí služba pro všechny ty věci, kde skutečně je někdo poškozen v nějakém teďka reálném čase, ne před, před půl stoletím, to je prostě úplně neskutečné. Druhá věc, jestli jste mysleli, že lepení různých, různých aktivistů v rámci boje za klima, takže jsme tím vyčerpali to téma a že už nemůže být hůř, tak vás teďka přesvědčím, že tak není protože německý nejznámější klimatolog Hans Joachim Schellnhuber navrhuje, aby každému občanovi byla přidělena omezená spotřeba CO2 na rok a to kvůli právě té ochraně klimatu. Takže ty emisní povolenky by jako měl každý z nás. On vyzval k zavedení individuálního limitu na osobu a zároveň aby bylo umožněno soukromým osobám s takto přidělenými povolenkami obchodovat. Každý dostane Tři tunice co ročně, ale pokud potřebuje více, musí si koupit od ostatních, kteří spotřebují méně. Například chudý člověk, který nemá auto, chodí jen pěšky, moc netopí, by povolenky mohl prodat na burze boháčům, boháčům aby mohli létat soukromými tryskáči. Tak, no, <laughs> já fakt nevím, co už si o tomhle myslet, jestli to je fakt jako myšlený vážně nebo ne. Našel jsem si, že tohle je opravdu jako uznávaný německý klimatolog, tak to asi myslí vážně. Já nevím, kde tohle to jako skončí. Já, já mám pocit, že v dnešní době, my už teďka žijeme v takovém bláznivém světě, v dnešní době digitalizace, jsou furt kolem nás různé papíry a dokumenty a byrokracie a, a, a člověk, aby se z toho zbláznil, a teď si vím, že ještě, jak se to bude hlídat, jako jak to budete kontrolovat, kdo to bude kontrolovat, co pak budete dělat, když to vyčerpáte. Mě to <laughs> tohleto, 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 i kdyby byl třeba film natočen takhle podle tohohle z toho návrhu, tak je otázka, jestli bychom se na takovýhle film koukali, jestli by, to, jestli by nám to dávalo smysl, jestli bychom v tom viděli něco, čemu se dá jako věřit. Za mě, za mě šílenost, já to jinak, nezlobte se na mě, jinak to okomentovat neumím, to už je možná lepší fakt to lepení, těch aktivistů. Tak, a my jdeme dál. V podrubrice Dvojí metr se ač nerad vrátím opět k prezidentské kampani, protože ta nabízí přímo vějíř, přímo nekonečné množství těch dvojích metrů, jak se různým metrem dívat na jednotlivé kandidáty, v tom, v tom případě na, na dva. Těch věcí je tam celá řada, já jsem si vybral Dvě. Jedna z nich je nekonzistentní postoj prezidentských kandidátů. Ano, i politici mají právo na to, že se jejich názor vyvíjí. Víte, že já se snažím být konzistentní, je to jedno z mých nejfrekventovanějších slov a dost na tom stavím, ale z toho nevyplývá, že někdo jiný nemůže změnit názor. Tady jsem si vybral dva příklady. U jednoho se to připomíná, u druhého moc ne. Andrej Babiš před skoro devíti lety e, napsal, u, ubezpečuji Erika Besta, že nikdy nebudu kandidovat na prezidenta, náplně práce by mě nikdy nebavila a ani na ní nemám předpoklady, řekl. Ano, tak za devět let e, změnil názor, mezi tím byl minister financí, premiér, tak je to celkem očekávané. E, to, že člověk za osm let změní názor, tady bych třeba připomněl, podívejte se na projev e, Petra Fialy, když kandidoval na předsedu ODS, to video rotuje, e, rotuje na sociálních sítích a mailam a těma e, řetězovými mailama, e, kde on na kongresu ODS e, měl takový správný euroskeptický projev, že nemusíme všechno přebírat z Evropské unie. Já bych se pod to podepsal. No a dneska jeho postoj k Evropské unii je jiný. Já bych mu to nevyčítal, prostě každý to má nějak jinak, stejně tak, jako bych to nevyčítal Andrej Babišovi. Tady, jsem si našel, že i ale generál Petr Pavel, když končil ve vedení NATO, tak řekl, že do politiky nejde, ale krmit holuby zatím také nebude. A teď tam jakoby říká, že se chce dál věnovat obraně a bezpečnosti, rád by přednášel na univerzitě. Naopak do politiky se zapojovat nechce. Řekl to v rozhovoru se Spravodajem České televize v Bruselu. A to je rok 2018, to znamená o 4 roky později také to nedodržel. Oba dva kandidují. Já to mám prostě padní, komu padní. Ano, tohle to možná vypadá měkče, měkčeji než to, že ubezpečuji někoho, to, co řekl Andrej Babiš. Jo, ale já bych tam teďka nehledal ty slovíčka. Prostě oba dva, jeden nechtěl být vůbec v politice, jeden nechtěl kandidovat prezidenta, oba dva kandidují. Myslím si, že to je v pořádku. Zase za mě. Buď to budeme takhle velmi precizně kontrolovat u všech, a nebo u nikoho, jo? ale ne jako, že u tohohle to uděláme rozbor, analýzu a tady to přehlídneme. Já si na, na druhou stranu snažím v tomhle tom být e, konzistentní. Tak, to samé ale se týká i pokud jde o tu minulost obou dvou kandidátů, to už tady rozebírat nebudu, to už jsem tady říkal kolikrát, i KSČM jednou vadí, po druhé nevadí, Jednou se říká agent Bureš, po druhé se neříká agent Pávek. Jo? je, to, je to stále dokola rodinní příslušníci u jednoho kandidáta, logicky, protože byl premiér, že jo, se jde opravdu do, do hloubky zkoumání u toho druhého, který nebyl v takové funkci, ale teď je prezidentským kandidátem, jsem si nevšiml, že by to nějak výrazně řešilo jeho širší rodina. Co, čím bych jako uzavřel ten dvojí metr, je to, a to je potřeba si prostě říct, že oba dva kandidáti byli v KSČ ještě v roce 1989. To je fakt. Jsou to vlastně první, takže vlastně budeme mít prvního prezidenta po 33 letech, který byl v KSČ v roce 1989. Protože ani Havel, ani Zeman, ani Klaus nebyli v roce 89 v KSČ. Zeman byl někdy v 70. letech, pak byl vyhozen nebo odešel, to je nepodstatné. Co je ale zajímavé a co si myslím, že spadá krásně do toho dvojího metru je, že když vyhraje Andrej Babiš, tak ten antikomunismus nabere na obrátkách. Ovšem, když vyhraje Petr Pavel, tak za mě ten antikomunismus vlastně ze dne na den skončí. Protože už ho nemůžete nikdy vytáhnout v momentě, kdy tak bojujete za někoho, aby se stal prezident s touhletou minulostí. Tak, Tolik dvojí metr a máme před sebou poslední rubriku. A opět jsem u toho. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí bych mohl přejmenovat na hloupé komentáře, nebo vulgární, nebo agresivní. Ale já, já, ho tady prostě přečíst musím, nezlobte se na mě. To zakopávání příkopu u mě začne v tom, že je potřeba na ty věci upozorňovat, Odsoudit je, nepřispívat, nevracet to, nevracet to ve stejném duchu, to je podle mě jediná šance. Ne to promlčet a ne dělat bumerang, to znamená vrátit všechno zpátky, to, co nám přistane. Tak, Petr Lukavec, což ale není jako obyčejný, občan by se dalo říct, nebo nezávislý občan, nebo jak to. Je to e, významný člen TOP 09 v Karolpech nad Vltavou, tuším, e, takže to je vlastně straník. Jo? A, aby snad nevzniklo nějaké nedorozumění, voliče hnutí ano, nepovažuji za sobě rovné. Je to lůza, odpad lidských hnůj s inteligencí mírně retardované opice. Vidíte, ani dokonce Voliči ano, nejsou ani s inteligencí opice. I ta opice musí být mírně retardovaná, podle Petra Lukavce. A nemyslím si, že s hovnem lze vést argumentační diskusy, nebo že má smysl se o to pokoušet. Výsledek by byl předem zřejmý. Napíše, napíše příznivec konkurence, jejich člen v jednom středočeském městě. Takže. Za mě nepřijatelné, nikdy bych se v tomto duchu nevyjádřil ani z desetiny. Ne, takhle, to je úplně mimo, ale ani z desetiny. O voličích proti kandidátů konkurenčních stran a podobně. Tudy cesta nevede. A nemyslím si, že tohle to zase je to po mě, podle mě medvědí služba. Jestli takhle se řeknu to ještě jinak, já už nevím jak. Jestli tohle je vyjádření toho lepšího člověka, jak se potom vyjadřuje e, ten horší člověk. Jo? Jestli tohle je vyjádření morálního majáku, jakým způsobem se pak má vyjadřovat ten dezolát. Jo? No, e, proto bych to uzavřel e, tweetem vycházejícím z té reality, který už mám tady pro vás schovaný e, nějakou dobu a čekal jsem, kdy ho sem dát, aby se tady hodil Pavel Cymbál. Tam dal dva jakoby klasický citát a pak jako aktuální situace. Voltaire, 1770, nesouhlasím s tím, co říkáte, ale budu do smrti bránit vaše právo to říkat. To je úplně základní věc pro pluralitu názorů. A liberálové na Twitteru v roce 2022, teď i 2023, otázka jestli je nazvat jako liberáli. Nesouhlasíme s tím, co říkáš, takže lžeš, si pro ruská svině, doufáme, že tě vyhodí z práce, z nějaké zprosté slovo a že tě brzy někdo sejme. Dělejte s tím něco, označení policie, CZ, díky. Ano, takhle ve stručnosti, se občas, ne, vždycky občas vede ten diskurs, ta, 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 ta obecná diskuse. Tak přátelé, takhle, takhle fakt ne a to oběma směry. Já se snažím negativní, agresivní komentáře třeba na Facebooku, kteří jsou zase na druhou stranu, mazat, vybízím tam opakovaně k slušné diskusi. Napsal jsem tam, zrovna jsem tam dal, tuším print screen tohohle z toho Petra Lukavce, ale pod to jsem napsal Komentujte to slušně. Nebo to bylo pod něco jiného, to je jedno. Ale prostě pravidelně, když vím, že by to magnetizovalo negativní reakce proti, negativní jsou pořádku, ale agresivní nebo vulgární, tak tam napíšu, prosím, slušně. Fakt jako, chovejme se k sobě slušně, někdo musí začít. Jo, já to prostě tady budu říkat e, furt i přesto, že si čtu o sobě prcek, skřet a tyhle ty věci, mě to je jedno. Nebudeme to vracet, nebudu to vracet, nevracejme to, prosím pěkně. No a na závěr, jak já jsem už jste o mě zvyklý, že já vždycky na závěr tady dám nějaký obrázek, který mi pošlete, který nějakým způsobem něco to popisuje. minulé to byly ty různé metry, pak to bylo to nakouslé jabko v tom zrcadle a tak. Tak teďka jsem objevil na sociálních sítích, mě to pobavilo, od té party CZ vlastně popis té dnešní situace, takový krásný obrázek. Tam vidíte ty dvě postavičky, jak mluví k tomu jednomu a vlastně to šrafované je nějaký názor a oni mu říkají, jsi idiot, jak si něco takového můžeš myslet, to něco takového je to šrafované. A on to má v té hlavě malinko, jak vidíte, jo. A ten jeden z, furt do něj hučí, furt do něj hučí, furt na něj řve, takže mu se mu to šrafované v té hlavě rozevírá. A, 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 ten třetí vlastně obrázek je, jak furt na něj řve, tak už vlastně celou tu hlavu má jakoby pokrytou tím šrafovaným, to znamená tím názorem, za který dostává vynádáno, že je idiot. No a ten, který tam vlastně stojí bokem, tak už si to začíná myslet také. Jinými slovy, vlastně je to to, co já jsem dneska popisal od začátku, že já bych to nazval overkill. overkill. Někde je to přepálené, přehnané a je to medvědí služba. Jo? Tak tímhle s tím bych se s vámi pro tentokrát rozloučil. Prosím, přežijme ve zdraví a pokud možnost co nejméně konflikty druhé kolo prezidentských voleb a příští týden už po zvolení prezidenta, se tady sejdeme znovu. Já se s vámi na vás těším. Přeji vám hodně zdraví a trpělivosti.